budete chtít znovu kandidovat na post předsedy? Já bych svou opětovnou kandidaturu po oznámení rezignace třeba po jednání UVV považoval za určitý trik, který určitě nepatří k tomu, co já v životě vyznávám, a v tomto smyslu nebudu kandidovat na předsedu poslaneckého klubu a budu spíše se snažit najít dohodu v klubu pro to, aby byl zvolen kandidát, který získá ještě více hlasů, než jsem měl já, a určitě několik kandidátů tam vidím. Post místo předsedu? Určitě, pokud nebudu předsedou, nebudu ani místopředsedou, jednoduše proto, že i z mé zkušenosti to nedělá dobrotu, protože jako místopředseda, bývalý předseda, občas chcete se vrátit do staré role a nebylo by to dobře pro budoucího předsedu, kterému bych mohl podrývat autoritu, takže určitě nebudu ani předsedou, ani místopředsedou poslaneckého klubu. Od delegátu taky zaznělo, že ten váš projev byl, řekněme, smířlivější a že byl mírnější, než čekali, také zatleskali. Potěšilo vás to, nebo jaký jste měl z toho pocit, z toho, jak se k vám v podstatě delegáti zachovali? Tak určitě oceňuji to, že delegáti mě nevyprovodili fyzickým násilím, ale zatleskali mi za mé vyjádření, za můj projev, a to přesto, že jsem si na svých názorech trval, ale snažil se o to, abych je objektivně zhodnotil a abych také určitým způsobem vyjádřil své postoje, které bohužel jsme sdělit napřímo si nemohli a které vždy byly zprostředkovány pouze médií. Tak jak byla ta vystoupení jednotlivá? Zaznamenal jste tam další obavy z toho, o čem jste hovořili vy, aby to nebyla strana jednoho názoru, aby názory nebyly utlumeny? Zaznívají tam takové obavy? Tak já nechci komentovat skutečně to jednání. Teprve teď je debata na začátku, debatovat budeme ještě několik hodin, takže bych nepovažoval za správné, abych prozrazoval jednotlivé diskuzní příspěvky. Projev předsedy. Poprosím o vaše hodnocení. To, co zaznělo, uspokojilo vás to? Chybělo vám tam něco? Přiznám se, že nechci jitřit atmosféru sociální demokracie, a proto nebudu komentovat projev předsedy Bohuslava Sobotky. Přitom předseda ale řekl, že by měl být zvolený mimořádný sjezd, že by tam měl být dvojnásobný počet delegátů, se strana měla sjednotit, takže některé ty teze tam zazněly, souhlasíte s ním? Pokud týká návrhu na svolání mimořádného sjezdu, já považuji tento nápad za dobrý a vždy jsem patřil v sociální demokracii k těm, kteří prosazovali maximum počtu delegátů. Konec konců Brno jako takové, které jsem 8 let vedl, vždy mohlo pochlubit tím, že jako první jsme volili tajně za plentami, jako první jsme prosazovali maximální klíče, kdy na konferencích místo obvyklých 50 bylo třeba 180 delegátů, takže v tomto smyslu já určitě tento návrh podpořím svým hlasem.